Ahoj krásky, vítám vás u dnešního videa. V dnešním videu jsem si pro vás připravila tohleto bronzové líčení a je to určený pro modré oči. Já doufám, že se vám to teda líbí. Mně se to teda moc líbí, protože se mi to líbí k těm modrým očím. Takže to právě hrozně vynikne, ta modrá barva. Takže třeba to pomůže i vám tohleto líčení a můžete koukat. Takže já si teďka vezmu paletku od Elfu. A použiju tady tenhle ten odstín, taková hnědá barva. A tu použijeme jako podkladovou barvu a nanesu ji tady tímhletím šitečkem a rozblendím ji po celém víčku. Tak, teďka si vezmu tady ten štěteček od Essence na oční stíny a použiju tady tu krásnou bronzovou barvu. A nanesu ji na celé pohyblivé víčko. Teď použiju tady ten štěteček od Elfu a pomocí něj nanesu do vnějšího koutku oka tady tmavou hnědou. Tak, teď si vezmu tady ten štěteček od Zoevy. Je to číslo 235 Contour Shader. A na něj si trošku ťupnu tady tu světlejší barvu, aby jsme to použili jako blendící barvu a rozblendíme ty ostré hrany. Tak, teď si vezmu tady takový plochý štěteček. A s ním nanesu zase tu bronzovou barvičku na spodní víčko. Na ten samý štěteček si zase nanesu tentokrát tu tmavou hnědu, co jsme dávali do toho vnějšího koutku. A dám to i do vnějšího koutku na spodní víčko. Opět si vezmu štěteček od Elfu a rozblendím s ním spodní víčko. Teď si vezmu linky v peru od Zoevy. Jestli to zaostří. A ukážu vám i ten hrot. Jako fakt pěkně se s ním pracuje. A udělám takovouhle kočičí linku. A teď řasenku já použiju tady tu od Miss Sporty Studio Lash 3D Maskara. A jako druhou od Dermacolu Magnum Maximum Volume Maskara. Tak a na rty použiju lesk od Elfu. Tady ten takový oranžovo-hnědej. A je to v odstínu Candlelight. No a tohle už je teda celý líčení. Právě že ta bronzová barva hrozně otevře ty modrý oči, jak můžete vidět. Se to právě hrozně líbí, ta bronzová barva. Fakt, vypadá moc pěkně na modrých očích, takže to určitě zkuste, kdo máte modré oči. No a já se vám ještě trošku teda přiblížím. A tedy ty, k tomu jsem chtěla, aby to trošku ladilo. Já tady mám dneska takový trošku afro. Zkoušela včera takový vlny ponožek, takže z toho mám takový trošku afříčko. No a já doufám, že se vám teda video líbilo, že vás zase inspirovalo a já vám moc děkuju za všechny hezký komentáře a že mi odbíráte můj kanál a budu moc ráda i za další odběratele. Mějte se krásně a těším se u dalšího videa. Ahoj!